Ahoj, kamarádi. Co máte za lubem? Nebude ona. A jo, že jste tu trampolínu přichystali pro autíčka. A nevíte, co je zdrželo. Aspoň, že si to užíváš ty, Karle. Wow, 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 asi tě potřebujeme na základně, Karle. Měj se, Ember. A závod odstartoval. Wow, Karle, závodníci míří přímo k těm balíkům na silnici. Raději bys je měl rychle přemístit. Volče, ty balíky slámy se ti nikdy nepodaří posunout samotnému. Ale neboj, supernákladák ti jede na pomoc. Supernákladáku, v jaké vozidlo se dnes proměníš? Jasně, dobrý nápad. Ty balíky přemístíme úplně snadno. A je to. Jejda, mane. Autíčka. Co tady děláte? Vždyť zhazujete ty balíky na závodní dráhu. Supernákladák má pravdu. Nejlepší bude, když pro vás uspořádáme vlastní závody na hřišti. Závodníci už jsou nedaleko. Máš pravdu. Zbývá nám jenom pár minut. Jak to vyřešíme, supernákladáku? No teda, super reaktory. Teď ti to bude jezdit super rychle. Koukni na něj, Voltře. Už jsou tady. Pospěš si. A všechny balíky jsou uklizené. Teda, ti jedou rychle. Gratulujeme, jste perfektní. A ty jsi byl taky perfektní, supernákladáku. Zase si nás zachránil. Užijte si oslavu jara, kamarádi. A na viděnou zase příště.